Čest lidi, dneska reaguju na netradiční song, je to reklamní song, jmenuje se to Mac and Roll od Přemka Forejta, feat Mac Suroviny, je tady napsané, tak půjme na to. Určitě to všichni znáte už z TikToku a z všelijakých reklam. Ale zareaguju na to no, uvidíme co to bude. Mně se tam nelíbí ta postava Přemka Forejta, jo, já ho osobně moc znám rád, ale kdyby tohle to udělal třeba Izomandias, tak, nebo Rytmus, tak by to vyznělo líp, věřte tomu. A druhý, co nemám rád, tak je vlastně Kapitán Demo, co vlastně napsal ten text a pomáhal tam s vokalama prý. Ale to je jenom můj osobní názor a zareaguji na ten klip, no. Který si myslím, že zatím je takový dětský, ale to asi patří k tomu brandu McDonald's, že musí být takový dětský hravý, protože se tak prezentuju jako rodinný podnik. Hej, ale mě je úplně trapně za něho, jako nedokážu si představit sebe, že bych dělal to samé, co on. Jako, je pravda, že u nás se to právě moc nedělá tohle, a proto mi to fakt přijde divné, vyčnívá to, a i proto z toho podle mě hodně lidí všimlo, protože takové reklamy se u nás nedějou, jo. A u nás jsou takové spíš formálnější, než aby se někdo dal na sebe oblek z housek a klepal na zeleninu a housky a dělal, že to hraje nějakou hudbu, jo. A vypadá to jako všeobecně blbě, když šahá na tu zeleninu a na všechno jídlo. Já moc znám rád, když mi někdo šahá na jídlo, jo? Takže já bych to potom asi nejedl, že jo? A jestli tam fakt šahají v Mekači na všechno jídlo a hrajou si takhle. Nevím, nevím, no, jestli to je dobrá reklama. Ale samozřejmě musíme to brát s nadhledem. Je to fresh, mám to rád. Burger, best burger. Yum, je to fresh, mám to rád. Burger, best burger. Tož to mohlo být trošku česky, jakože jo. A čerstvé tam mohlo být místo fresh, že jo. A best mohlo být nejlepší. Ale to je všude, jako na, i na Slovensku, i v Česku se prostě používají ty anglické výrazy víc toho písniček i do reklam teda a nevím, no. Ztrácí se ta krása češtiny. Ten refren není špatný, jo, ale když si odmyslíte ten videoklip, tak je to vlastně v pohodě song. Teda ten refren. Ale prostě, co se děje v tom videoklipu, to vás úplně odrazuje jít do toho McDonaldu, abych si, nevím, no, kdybych tam potkal takhle Přemka, tak nevím, no, jestli se s ním povodám ruku, anebo s... anebo radši rychle uteču. Asi mi nejvíc ale vadí to šahání na jídlo, jo. Dalo by se vymyslet něco lepšího, než hrání prostě na zeleninu a na housky, jo. Dalo by se tam vymyslet nějaké vtipné scény. Třeba já jsem reagoval na song od Offa, jo, Off Culture, a on tam měl prostě holku nahou, a svoji holku, a s ní jedl ten burger. A to se mi líbilo, ta scéna, víš, jakože. To je pro ty mladé, jakože jo, nahá holka leží a ty s ní takhle jíš ten burger. Ale nevím, jestli by to prošlo v té reklamě. Ale vypadalo by to daleko líp, než hraní na nějaké burgery, jo. Protože, ty vole, to se jí.
ty suroviny se jí a nedávají se na sebe, vole, plýtvaní jídlem, pičoviny, ej. A myslím, že po tomhle ho hodně lidí prostě přestalo brát vážně, jo. Prostě už je to teď jenom takový maskot, jo. Samozřejmě je dobré si zase udělat srandu, jo, to je všechno v pohodě, ale něco to stojí, jo. A stojí to tu vážnost, takže pro někoho je to dobře, že už není Přemek tak vážný a že je takový maskot a někdo ho může brát jako fakt, jakože že levného prodavače burgeru. Hele, nezapomněl jsem na něco? Jako určitě by mi vadilo, kdyby každá firma dělala takhle takovou formu reklamy, jo? Že by dělali ty songy a prostě KFCčko by potom hrálo na kuřata a všichni by prostě byli až moc prostě trapní a hlavně jde o to, že oni za každou cenu chcou získat tu pozornost, jo. A to se mi nelíbí, jakože za každou cenu. Takové podniky nemám moc rád, jo. Takové podnikatele, co dychtí po té pozornosti, aby co nejvíce prodali a takhle. A udělají to skrz takovou šokovou reklamu, že tam dají úplně největší pičoviny, aby vás to zaujalo, a to se mi fakt nelíbí. Lepší je dělat kvalitní produkty, jo. A slyšel jsem už ve středověku, což je podcast prostě Petra Máry a jeho kolegu, že se ten mekáč hodně zhoršil. Takže zaměřte se hlavně na své produkty a já budu z toho nadšený. Získali jste pozornost, OK, máte ji, mekáči, a teď zkuste dělat skvělé produkty. OK, zatím čiješ.